Čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a ještě než začneme s nějakým úvodem, tak vám pustím část tracku, který jsme s kamarádem nahráli. Smrdí o mě pořád mluví, nikoho z nich neznám. Směješ se mi s YouTubem, tvoje stará je lesba. Mám piči názory, klidně pár granátů rozdám. To co děláš není rap, takže žádná hrozba. Tak jste to slyšeli, doufám, že se vám tahle část z mojí sloky líbila. Pokud byste chtěli slyšet celý track, tak odkaz je v popisku. Budem moc rádi za podporu formou sdílení ve stories a takhle. Klidně označujte, já si to přidám do příběhu. Poděkuju vám, scením vás, můžem cosi popsat. A budem taky rádi, když nám hodíte odběr jak na rapový kanál, tak na tenhle kanál. A ještě bych chtěl říct, než začnem, že ten rap tady tak promuju. Prostě rap je teďka momentálně věc, která mě fakt naplňuje, baví mě to. A budu rád, když to podpoříte, tak jako podporujete tyhle videa, které natáčím. Jako dávám si s tím fakt hodně práce. Vy mi do komentářů píšete, že mě za to ceníte a takhle, za což vám moc děkuju. A jsem rád, že tu práci vidíte a dokážete ji ocenit, protože já jedno video dělám třeba 6-7 hodin. Což jako pak nikomu nepřijde, že jo, když se podívá na 6-10 minutové video. Takže díky moc, jsem za to rád, jakou tady mám komunitu, i když zatím malou. A budu moc rád, když naběhnete na ten track a dáte tam ty lajky, dáte tam to sdílení, vám to zabere minutku času a prostě mě to podpoří, udělá mi to radost. Hlavně označujte ve stories a my vás fakt mega ceníme v chatu. A teď už se jdem pustit na video top 10 prokletých předmětů, které opravdu existují. První předmět. Busbyho houpací křeslo. Ještě než byl masový vrah, Thomas Busby popraven, měl jedno přání. Naposledy se najíst ve své oblíbené hospodě. Poté, co dojedl, pravil: ať si náhlá smrt přijde pro každého, kdo se posadí na mou židli. Křeslo způsobilo smrt 63 lidem, co v křesle seděli. Někteří prý umřeli, jen co z něj vstali. Od roku 1972 je křeslo ve First Museum of England. Křeslo je zavěšeno do výšky 1,5 metru, aby nespůsobilo žádnou smrt. Druhý předmět. Panenka Annabel. Annabel byla zakoupena a darována studentce Doně, její matkou, poté co se Donna dostala na vysokou školu. Annabel měla Donně dělat společnost na koleji, kde Donna bydlela se svou kamarádkou Angie. Po pár dnech se začaly dít podivné jevy. Annabel se začala objevovat v jiných pokojích, než byla zanechána. Děvčata proto zavolala médium. Médium jí sdělilo, že v panence žije duch zavražděné dívenky Annabel Higginsonové. Situace se však přitvrdila. Na Annabel se začala objevovat krev. Studentky začaly trpět nočními můrami. Zavolali proto odborníky na paranormální jevy, manželé Warrenovi. Lorraine Warrenová však odhalila, že v Annabel sídlí zlá entita. Rozhodli se Annabel vzít s sebou do svého domu. Cestou domů však jejich autu vypověděli brzdy. Annabel je dodnes v domě manželů Warrenových uzavřena ve speciální vitríně. Tuto panenku jste měli možnost vidět i ve stejnojmenném hororovém filmu, či i v hororu V zajetí démonů. Předmět číslo 3. Skříňka s Dybukem. V roce 2001 si Američan Kevin Menis na garážovém výprodeji koupil skříňku na víno. Skříňka byla velice levná a prodejkyně sdělila, že skříňka patřila její babičce, která přežila koncentrační tábor. Skříňku si koupila ve Španělsku, než odjela do USA. Po smrti babičky se skříňka dlouho válela v jejím pokoji a tak se jí chtěla zbavit. Jen co Kevin přišel domů, skříňku hned otevřel. Našel v ní drobné z 20. let minulého století, malý zlatý pohárek a zlatý svícen. Několik dnů však ale trpěl strašnými nočními můrami. Skříňku pak dal své matce. Matka zemřela ještě toho dne, co skříňku dostala na infarkt. Menis kontaktoval rabína, aby mu pomohl. Rabín mu řekl, že ve skříňce žil zlý duch Dybuk a tím, že skříňku otevřel, ducha pustil na svobodu. Po obřadu s dalšími rabíny byl duch spoután zpět do skříňky a skříňka schována. Předmět číslo 4. Diamant naděje. Podle legend měl být ukraden ze sochy indické bohyně smrti Kálí neznámým francouzským dobrodruhem. Poté, co dobrodruh poslal diamant svému synu do Francie, byl roztrhán smečkou toulavých psů. Tak začala dlouhá řada úmrtí, zkrachování a dalších mizérií. Mezi známými vlastníky diamantu je i francouzská královna Marie Antonieta a francouzský revolucionář Georges Danton, který diamant ukradl. Oba byli popraveni gilotinou během Velké francouzské revoluce. Dnes se diamant nachází ve Smithsonovském institutu, kterému ho daroval zlatník Harry Winston. Winston zemřel stářím ve věku 83 let a říká se, že protože diamant daroval, kletbu zlomil. Předmět číslo 5. Maorská válečná maska.
Maorové jsou původními obyvateli Nového Zélandu. Podle tradice si maorští válečníci své bojové masky před bitvou sami vyřezávali, zdobili a malovali. A pokud v boji padli, jejich duch v masce uvízl už na věky. Říká se, že když do styku s takovou maskou přijde těhotná žena, vyvolá to prokletí. Budoucí matky jsou totiž pro Maory posvátné bytosti. V roce 2010 dokonce jedno novozélandské muzeum doporučilo gravidním dámám, aby se k vitríně s těmito maskami vůbec nepřibližovaly. Předmět číslo 6. Basánská váza. Byla vyrobena v 15. století ze stříbra italskou služkou při svatební noci. Tu samou noc byla nalezena zavražděná s vázou v náručí. Od té doby si ji předávali členové rodiny, z nichž ale každý zemřel předčasnou smrtí. Poté byla váza ukryta. Bohužel byla v roce 1988 znovu objevena spolu s tvrzením. Pozor, tato váza přináší smrt. Byla nabídnuta několika muzeím, ale všechna ji kvůli kletbě odmítla. Dnes není jasné, kde se váza nachází. Předmět číslo 7. Zrcadlo na pláži Martles. Do domu se dostalo v 80. letech a mají v něm být umístěny duše matky a jejich dětí, kteří byli otráveni. Hosté, kteří do domu zavítali, tvrdili, že v zrcadle viděli postavy a dětské otisky rukou na skle. Osmý předmět. Panenka Robert. Tato panenka děsí svým vzhledem a výrazem již na první pohled. Je to hadrový panáček oblečený do námořnického oblečení bez úst s lehce naznačeným nosem. Rodina Otových vlastnila plantáže a plno otroků. A jak už tomu tak bývalo, nechovali se zřejmě k otrokům zrovna v rukavičkách. Jedna z otrokyní, která ovládala vůdu, darovala tohoto panáka malému Jeanovi, synovi Otových. Později se v této rodině začaly dít divné věci. Malý Jean dal hračce jméno Robert, podle svého celého jména. Svědkové popisovali, že když šli kolem tohoto domu, viděli panáka chodit u okna. V domě byl slyšet děsivý smích. Malý Jean se panenky bál a tvrdil, že ho mučí. V noci měl hrozné noční můry a budil se. Rodiče přicházeli do pokoje, kde bylo všechno rozházené a rozbité a malý Jean jim se slzami v očích tvrdil, že to nebyl on, ale Robert. V domě byl slyšet neznámý hlas, který prokazatelně nebyl malého Jeanyho ani nikoho jiného z rodiny. Rodiče se tedy rozhodli, že panenka musí z domu. Jean však nenechal na jeho panenku ani sáhnout a nevzdal se jí ani v dospělosti. Dokonce i když se oženil, panenka zůstala s ním. Jeho žena byla nešťastná, protože Robert je tyranizoval a manžel byl často na jeho straně. Zřídil mu dokonce jeho vlastní pokoj. Měli vlastně celkem velice nešťastný život. V současnosti je vystavený v muzeu a dodnes děsí návštěvníky, kterým způsobuje velice nepříjemné pocity. Devátý předmět. Malba plačícího chlapce. Byla vytvořena italským malířem Giovannim Bragolinem v 50. letech a během času se stala velmi populární. Její kopie visela v mnoha domácnostech po celé Anglii. Brzy se ale začaly objevovat zprávy, že mnoho z těchto domů záhadně vyhořelo. Některé v podstatě do základu. Věc, která není dodnes vysvětlená, je fakt, že všechny malby s chlapcem nalezené v troskách domů zůstaly nepoškozené. Desátý předmět. Little Bastard. Kdo by neznal slavného amerického herce Jamesa Deana? Bohužel tragicky zahynul v jeho Porsche, které nazval Little Bastard. Toto legendární auto dosevalo smrt všem jeho dalším majitelům. George Barris koupil nabouraný vrak tohoto auta, které sklouzlo z držáku a zlomilo mechanikovi nohu. Poté Barris prodal motor Troy MC Henrymu a další součást auta Williamu Ashridu. Když závodil Troy MC Henry v autě, ve kterém byl motor z Little Bastarda, ztratil kontrolu nad řízením, narazil do stromu a okamžitě zemřel. William Ashrid se vážně zranil, když se jeho auto náhle zamklo a při zatáčce se přetočilo. Vzhledem ke všem incidentům, které se týkaly Little Bastarda, se Barris rozhodl auto skrýt. Kalifornská dálniční hlídka ho však přesvědčila, aby auto půjčil na výstavu o bezpečnosti silničního provozu. V garáži vznikl požár, ale auto zůstalo zázračně nepoškozené. Když byl použit pro další výstavu na střední škole, opět sklouzl z podepření a zlomil studentovi kyčel. A podobně to pokračuje i dále. Tohle byl konec videa, já vám moc děkuju, že jste ho zhlídli až do konce, mega si toho cením a budu si moc cenit i toho, když půjdete teďka na ten rapový kanál a hodíte nám like na ten první track. Díky moc, hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu, nezapomeňte mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Já se s váma loučím a vidíme se.